Vážení diváci, jak jsme vás informovali v minulém vydání, dorazily k nám dlouho očekávané kompostéry a máme radost, že už jsou ve sběrném dvoře připravené k výdeji. Dokonce někteří z vás už mají kompostér na své zahradě a aktivně jej používají. Pořídili jsme celkem 300 kusů kvalitních kompostérů typu JRK 1050 Profi v hodnotě 5000 korun. Jedná se o velkoobjemový uzavřený kompostér, vyrobený ze 100% recyklovaného plastu. Má dlouhou životnost přes 20 let, chytrý systém větrání, který zajišťuje ideální podmínky pro rozklad bioodpadu a je zároveň stabilní i v horším počasí. Navíc se snadno plní a jeho design zapadne do většiny zahrad. Připomínáme, že zájemci si nejdříve musí vyzvednout smlouvu a výdejku na pokladně městského úřadu a teprve poté si mohou kompostér převzít ve sběrném dvoře. A co dalšího se v posledních týdnech ve Ždánicích událo? Pojďme se na to společně podívat. Vážení spoluobčané, dovolte mi vás seznámit s novým informačním panelem města Ždánic, který se nachází v areálu autobusového nádraží. Toto nové moderní zařízení vám na jednom místě přináší veškeré důležité informace o našem městě. Na panelu najdete nejnovější aktuality a kalendář nejbližších akcí ve městě. Můžete zde zhlédnout všechny videozpravodaje, nechybí ždánický zpravodaj a to i starší vydání. Dále si zpětně můžete prohlédnout městský rozhlas a informace z mobilního rozhlasu Monipolis. Je zde umístěna smuteční deska. Pro snadnou orientaci ve městě můžete prozkoumat mapu Ždánic. Pro pohodlné cestování vám určitě přijdou vhod jízdní řády. Je také k dispozici informační centrum a jeho instagramový profil spolu s úřední deskou, která obsahuje veškeré důležité dokumenty. Vychytávkou je zelené tlačítko pro vozíčkáře, které je umístěno úplně vlevo dole. Stačí kliknout na zapnout přístupný režim. A proč jsme informační panel pořídili? Chceme vám přinést nový zdroj informací, který je vždy aktuální, přehledný a dostupný všem. Přijďte si nový informační panel prohlédnout a vyzkoušet. Věříme, že si jej oblíbíte a budete využívat jeho možností. Dobrý den. V nejbližších dnech budou zahájeny stavební práce na plánované opravě místní komunikace u Hřbitova. Tato oprava navazuje na nedávno dokončenou rekonstrukci vodovodního řadu, která byla provedena právě s ohledem na následné stavební úpravy vozovky. Díky tomu se předejde budoucím zásahům do nové komunikace a zajistí se její dlouhodobá funkčnost. Součástí opravy bude rozšíření vozovky z 2,5 metru na šířku 3,5 metru a úprava nároží křižovatek tak, aby byl zajištěn lepší průjezd větších vozidel. Výraznou změnou projde taky samotný povrch. Stávající dlažba z drobných žulových kostek bude odstraněna a nahrazena moderním asfaltobetonovým krytem, což přispěje ke snížení hlučnosti dopravy v této části ulice. Změny se dotknou i veřejného osvětlení. Původní stožáry, které již byly zastaralé a esteticky nevhodné, budou demontovány a nahrazeny novými moderními. Ty budou zároveň přemístěny tak, aby splňovaly platné normy a nacházely se mimo bezpečnostní odstup komunikace. Součástí opravy je také nové řešení odvodnění silnice. Dešťová voda bude odváděna pomocí podélného a příčného sklonu vozovky do speciálních žlabů a odtud novou dešťovou kanalizací až do Ždánického potoka. Výběrové řízení na zhotovitele stavby vyhrála společnost Světelsky stavební s.r.o., která opravu provede za cenu 2 994 131 korun. Potřebného rozšíření se dočkala také zkratka mezi ulicemi Hrubá a Malá Strana, konkrétně v úseku u veterinární ordinace. Tato úprava výrazně zlepší průjezdnost v této části města a zároveň přinese bezpečnější propojení obou ulic, ať už pro auta, cyklisty nebo chodce. V blízkosti této zkratky se také nachází jedno ze sběrných míst. V nejbližších dnech bude prostor kolem kontejnerů nově upraven a oddělen speciálním plastovým oplocením,
které zlepší celkový vzhled sběrného místa. V uplynulých týdnech jsme ve školní družině provedli hned několik důležitých úprav. Herní plocha dostala nový asfaltový povrch a také jsme odstranili starý chodník, který byl v nevyhovujícím stavu. Děti se tak mohou těšit na bezpečnější a pohodlnější místo pro hry. Původní bránu jsme vyměnili za novou, elektronicky ovládanou s bezpečnostním zařízením a zároveň, jak jsme již informovali dříve, jsme také rozšířili vjezd pro zásobování. Dobrý den, dovolte mi, abych vás seznámil s tím, co se nového děje na Domu dětí a mládeže ve Ždánicích. V první etapě jsme vybudovali klubovnu pro zálesáky s pergolou, která je zastřešená, aby děti mohly trávit více času venku. Zůstala nám jediná věc a to byly garáže, které vidíte za mnou, které byly víceméně nevyužívány, protože tam byla v havarijním stavu především střecha. Tuto rekonstrukci jsme rozdělili na 2 etapy. Ta první etapa již proběhla. Jak vidíte, za mnou máme novou střechu a v druhé etapě budeme dělat novou fasádu. Garáže budou využívány jako skladové koje, které budou především využívat naši zálesáci, kteří mají hodně materiálu, a zbývající část využijeme pro naše skladové prostory, to znamená materiál, který používáme především na haluzické hájence. Pokud budeme mít ještě dostatek finančních prostředků v tomto roce, rádi bychom zde udělali i nový chodník, který ale bude vysypaný pouze štěpkou, abychom nezatěžovali životní prostředí. Závěrem bych vás rád pozval na naše tradiční akce ještě v tomto roku 2025, a to je v říjnu Drakiáda a v měsíci listopadu u nás budeme mít program, který se jmenuje Těšíme se na Ježíška, kde budou tradiční dílničky pro děti. A to je z našeho videozpravodaje pro tentokrát vše. Děkuji vám za pozornost a že sledujete dění ve městě. Na závěr bych vás ráda pozvala na několik událostí, které nás v říjnu čekají. Už v sobotu 12. října se můžete těšit na novou akci na strašidelný zámecký park. Odpoledne plné tajemna a zábavy, zejména pro děti. O týden později od 17. do 19. října nás čekají ždánické hody. A nezapomeňte ani na volby do Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky už tento pátek a sobotu. Váš hlas má smysl a proto vás chci povzbudit, přijďte rozhodnout o budoucnosti, která se týká nás všech. Přeji vám krásné podzimní dny a budu se těšit na setkání při některé z akcí, nebo třeba u dalšího vydání. Naschledanou.